Poznej youtubera podle merče, dneska ultra hardcore edice. Poznáte někdo tuhle Minecraftovou postavičku Máty? Já mám ještě chvilku. Jedná se o merch youtubera Matyho. Dále motiv s včeličkou a motivací do života. Taky vám tady dám chvilku víc času. A jedná se o merch tiktokerky The Alas. Hudební motiv se zakomponovanou siluetou s dlouhými vlasy. Komu ten merch patří? Tohle je merch naší Twitch streamerky Terky Blueberry. Momentálně největší česká streamerka. A jako poslední merch s motivem velkého XDčka. Tohle je tričko streamera Snappyho. Tak a teď mě schválně zajímá, kolik se toho věděli, protože tohle bylo opravdu hardcore. Takže do komentářů se zase můžete pochlubit. Díky za sledování a někdy příště.